Lidé se radují ve smyslné soklmáži těl. A zápětí musí zvracet do masových hrobů nebo souložit s prasaty. Je zahrada pozemských rozkoší od Hyrionima po Še jen fantaskním obrazem? Nebo umělec vyobrazil naši minulost, přítomnost či dokonce budoucnost? Hysterický křik se ozývá z plamenů, které zahalují domy a šlehají k nebi. Občas z kouře vyběhnou spola šílení lidé a uhání pryč. Ani se neohlednou za nizozemským městem. Jen jeden malý chlapec zůstává stát a hledí na katastrofální požár. A údajně nevidí jen obyčejný oheň, ale samotné peklo, které má propuknout na zemi při apokalypse. Ani později Hoch nezapomene na tragédii z roku 1463, při níž lehlo popelem nad 4000 domů a podle zničeného města si dokonce volí svůj pseudonym. Hieronymus Bosch. Snad nejznámějším obrazem nizozemského umělce, který se prý snaží malovat budoucnost světa, se stává triptych. Dílo složené ze tří částí. Zahrada pozemských rozkoší. V levém rámu má být Bůh a první lidský pár, Adam s Evou. V prostředním oddílu jsou hloučky nahých lidí a zvířat v roztodivných pozicích. Je to důkaz, že Bosch byl členem Adamitů, radikální husitské sekty, která prý byla sexuálně velmi volnomyšlenkářská. Podle německého historika Wilhelma Feringera je toto možné. Konec konců z naší vlasti, konkrétně ze středomoravských Loštic, pochází keramika, kterou prý můžeme najít i v zahradě pozemských rozkoší. Poslední pravý výjev má zobrazovat věčné zatracení. A nebo je to zničení Hertoboše?